Jdeš. Ahoj, jmenuji se Kristýna Fleissnerová a mým sportem je veslování a já vás dneska provedu takovou malou rozcvičkou. Takže začneme panákem. Pojedeme klasickýho panáka s lesknutím minimálně 30 vteřin. Pak uděláme změnu, pojedeme takhle. Zase 30 vteřin, vystřídáme ruce. A budeme to zase střídat. A pojedeme tohleto dvakrát. Znova pojedeme půl minuty. Změna. Znovu změna. Tím se trošku zahřejeme a dáme si takový běh na místě s výpadem lehkým. A bude potřeba se vydýchat, tak se nadechnu, vydechnu, nadechnu, vydechnu, nadechnu, vydechnu. A teď, abychom si ještě trošku rozhýbali ruce, začneme kroužit, nejdříve dozadu, minimálně 15krát. Vystřídáme ruce. Pak si dáme ruce nahoru a každou spustíme na jednu stranu. Na druhou. Zůstáváme u toho rozhýbání a půjdeme. Dáme 10krát na každou nohu. A teď půjdeme. Zase 10krát. To půjdeme dvakrát. Teď, abychom se zahřáli, vy doma asi nemáte takovouhle lavičku, ale určitě můžete použít židli nebo si postavit třeba nějaké knížky a pojedeme na střídačku. Jdeme na každou nohu zase 10 a dáme si to aspoň 3krát. Teď si rozhýbeme ještě trošku ramena. Vezmeme si třeba koště, který určitě všichni doma máte. Vezmu si tyč a pojedu. Když budeme cítit, že nám to jde snadno, dáme si ruce blíž. Dobré. To uděláme zase tak 10krát. A teď se ještě trošku protáhneme nohy a uděláme takové úklony s tím, že si rozkročíme nohy. Podíváme se za rukou a skloníme se k té noze. S nádechem půjdu nahoru a půjdu druhou ruku.
uděláme zase aspoň 5x na každou stranu. A teď se budeme předklánět dopředu. A půjdu dynamicky, tak nahoru, dolů, dolů, nahoru. Můžeme 15x. A teď jsme se trošku zahřáli i protáhli a dáme si takovou oscilovací část. Využijeme stěny, a nebo pokud jsme doma dva nebo dvě, tak to můžeme opřít zády a dát si takovou soutěž, kdo vydrží déle. Takhle se posadím, mám nohy v pravém úhlu, rovná záda a držím. Posiluju hlavně stehna, zhluboka dýchám do břicha a snažím se vydržet co nejdéle. Pak mi můžete napsat, jak dlouho jste vydrželi. A pokud budete cvičit ve dvojici, zkuste vydržet déle než ten druhý a pořádně ho rozdrtit. Tak, dobré. Jsem veslař, tak si můžeme dát takový trošku veslařský cvik na břicho a můžeme jet takto. Klidně k tomu přidám i ruce. Pojedu 15, dám si pauzu a to pojedu aspoň 3x. Dále si dáme na zpevnění středu těla, vezmeme si podložku, položím si ruce, zvednu nohy, dávám si pozor, abych nešla pánví dolů nebo zase zadkem nahoru, snažím se držet záda v rovině a zase držím. Můžeme dělat takový, že vydržíme půl minuty, půl minutu si dáme pauzu a to pojedeme 3x. Teď jsme se zahřáli, trošku jsme si zaposilovali a můžeme se trošku protáhnout. Sedneme si na podložku nebo na zem, spojíme si nohy, stáhneme je k tělu, protáhneme třísla, tlačíme nohy dolů, narovnáme se, u toho nebudeme schrbený, takhle chvíli vydržíme. A pak naopak uděláme kruhy zády, tím se za nohy a z toho se narovnám. Půjdu zády dozadu, nahrbím se, narovnám. Vydechnu nahoře. To udělám 10x. Zůstaneme u toho vyhrbování a uděláme si kočičku, kterou určitě všichni znáte. Tak, postačí, to si uděláme taky 10x. Tak sedneme do tureckého sedu, s nádechem natáhneme ruku na tělo, druhou položíme a protáhneme si bok. Chvíli to prodýchám, pak se předkloním a přetočím, vytahuju ruku stále dál, nadechnu, položím druhou, vytahuji se, přetočím, natahuji se dál. Tak, to si uděláme ještě jednou.
mějte se hezky.